Je plánovaná výzvuková jízda do Ořechova Potřeště, kde se můžeme zúčastnit aktu k úsvěch památky výsadců optimista. Určitě všichni víte, kdo to byli. Likvidovali Heidricha. Možná hlas? Ne, tady pode mnou sedí lidi a hodně by byli rozluští. Takže, kde je můj asistent, Tidítek? Zdravím.
Odjel. Předpokládám, že teda instruoval a máte tam ty mapky, které budete rozdávat. A já už tam nějak oficiálně končím tady to naše setkání a oficiálně zahajuju tu vyhlídkovou jízdu. Kdo se jí chce zúčastnit, samozřejmě se může zúčastnit, kdo se jí nechce zúčastnit, může si jet kam chce. Předpokládám, že jste si tady popovídali, že jsme se pochlubili navzájem našima skvostama a ať nám teda ta letošní sezona vyjde lépe, než byly tady ty dvě, co byly poznamenané tím covidem. A snad se nás veteránů nedotkne až tak moc ta batálie na východě.
odjedou, tak pojedem. Necháme je odjet, jo? Thank you.